Ahoj, teďka je 9:30 večer a já začínám tento vlogísek. Sorry, nenatáčela jsem video asi měsíc. No, přes měsíc. Jenom short vyšel, já vím, prostě, ale hrozně jsem mi chtěla něco dělat, neměla jsem nápady a takhle. Teďka tady čumím na nějaký random podcast, který jsem teďka objevila, nějaký 2 v Koreji se to jmenuje a mega mě to baví zatím. Tady až vydal nový hodinový vlogísek. No já myslela, že odpadnu, když to vydal, ale samozřejmě jsem se na to podívala. Tak no. Zítra je pondělí, dneska je neděle. Zítra je bohužel pondělí, už fakt hrozně nechci pondělí, prostě fuj. Ale tak proč ne, no. V úterý jedeme do Národní banky, do Prahy, se školou. Budeme tam, prostě my máme sraz u autobusáku v 6:30 ráno. Já budu stávat tak v 5 prostě, takže jako to se hodně dobře vyspinkám. Prostě proč? No já prostě ráno potřebuji hroznou pohodu, takže budu bez tak stávat místo 5 prostě v 4:30, ale tak jako proč ne? Hrozně se mi nechce. Já se hrozně nechci na tu cestu, já se na ní hrozně nečím a zároveň hrozně na ní chci. Nevím. A jo. Teď je teda 9:30, já nevím. Teďka je... Kolik je? 7. Bude 7:45. Je pondělí. Bohužel. My dneska máme do 3:30. Takže tam zase skejsnu do 3:30. A bomba. Já jsem tak trochu dneska zase mrtvá, takže já se jdu převlíct a jdu. Čau, teďka je, kolik je hodin? 8:30, já mám teďka umytý vlasy, takže prostě se omlouvám, ale teďka jsou takový divný. Oni ráno zase napuchnou, budou snad v pohodě, doufám. Já jsem teďka připravovala na tu zítřejší exkurzi. Docela se těším, ale zároveň se docela i bojím, jako já nevím proč. A hrozně máchám rukama, já nevím proč. A přijde mi, že mám hrozně hezký hlas, to je úplně divný. Ještě přestanu mluvit. Teď jsem se zkoušela jsem se dělat češtinu. Domácák. Ne, udělám to zítra. My zítra máme vlastně v 6:30 sraz na autobusáku. Takže budu stávat tak ve 3:45. Já jsem se dala budík schválně na 4:44. Já potřebuji 4:44. Okolo takhle budu stávat. Snad stihnu. Měla bych to stihnout. A měli bychom se vrátit okolo 6:00 večera. Což je docela pozdě. Jdeme vykrást banku.
Ahoj, teďka je teda středa, je 7:45, my za chviličku budeme vyrážet do školy, třeba 10 minut, ne, to asi ne, nevím. Mám nový gatě, já jsem z nich jako docela nadšená, jsou na knoflík, já jsem vždycky byla zvyklá prostě klasický tepláky nosit bez knoflíku, nebo legíny, nebo takhle, no to bylo spíš minulý rok, teď už ne. Teta mi je musela zkracovat o takhle dlouhý kousek, prostě, o tohle mi je musela třeba zkrátit, já doteď mám tu látku tady doma, protože já jsem prostě bobek a všechno mi je dobře přes pas, ale je mi to dlouhý, takže jsem bobeš. Já si jdu teďka udělat kafe, že se úplně hrozně těším a jdu. Dobré, už natáčím. 3. Like Jenny, that's never obsessed like Jenny. Like Jenny. Nevím tam, dobrý. 3. Ahoj, teďka je 6:30. Je furt středa, my zítra nemáme školu, já jsem hrozně ráda, protože že jo, je státní svátek. I příští týden a v pátek nejdeme do školy, máme ředitelský volno. A takhle to máme i příští týden, takže jsem hrozně ráda, úplně neskutečně. A tak, no. No, já nevím, co bych ještě tady pověděla. Jsem prostě random zapla kameru a zapla telefon a začala jsem točit. Úplně random. A tak proč ne, no. Ahoj, teďka je za 3:45, za chviličku. A za chviličku pojedeme do obchodu pro šaty se podívat. Pro mě, bohužel, já jsem na sebe měla šaty naposledy 2 roky zpátky asi. Rok zpátky, nenávidím šaty, nemám to hrozně ráda. A tak no. Nakonec se teda beru tuto, já totiž hrozně jako nevím, co si mám vzít. Opět, jak jinak, jsem si vzala toto a toto, no a jsem spokojená. Jsem celá černá dneska, prostě do černýho, já nevím proč. I ponožky dokonce, což já mám jedny černý ponožky a to jsou právě tyhle. Takže bomba, no. Dobrý. Ahoj, teďka jsme přijeli z obchodu. Mám šaty černý, za co jsem mega ráda, že mám černý. Mám 2 dokonce.